Mikroregion Buchlov. Svět plný pohádek a pověstí, které vás poučí i vykouzlí úsměv na tváři. Rohatý, který tady žil, dělal osadníkům takové piškuntálie, že se mnozí raději odstěhovali. To je hraný i dokumentárně zpracovaný film se 30 příběhů, které nás v necelých 60 minutách provedou tímto malebným krajem. Nenechte si jej ujít ve čtvrtek, krátce před 5 odpolední. Kraj, který uchovává paměť předků, v člověku vytváří pocit jistoty a důvěry. Na Noé.